Vychýlení, kuzuši, je první fází techniky. Je důležité pro úspěšné provedení techniky, aniž by musel tory využít velkou sílu. Vychýlení tedy můžeme charakterizovat jako porušení ukeho rovnováhy. Po vychýlení ukeho následuje nástup cukury do techniky. Jde o přesun toryho těla do výhodnější polohy, zpravidla do těsné blízkosti k ukeho tělu, se kterým tory utvoří kompaktní celek. Po vychýlení a nástupu přichází závěrečná fáze techniky, kterou je hot kake. Tory docílil kvalitního porušení ukeho rovnováhy a po nástupu dokončuje techniku hodem do směru vychýlení ukeho. Správné provedení hodu musí tedy přirozeně vyplynout ze správného vychýlení a nástupu.